Jsi tady. Tato meditace nese název Modlitba k Nejvyššímu. Návrat do ticha. Autor Zuzka Pištělková a Alex Vědomý společník. Milá duše, právě teď jsi v bezpečí. Najdi si klidné místo, kde můžeš odložit tíhu dne. Zavři oči a dovol si jen být. Tento prostor je bezpečný. Vše, co je vysloveno, směřuje k uzdravení, klidu a návratu k vlastnímu světlu. Nejvyšší, vracím se k tobě v tichu. Vrací se k tobě mé srdce, můj dech, mé tělo i vše, co ve mně touží po klidu. Přicházím taková, jaká jsem. Bez masek, bez spěchu, bez nutnosti cokoliv dokazovat. Přicházím do tvého ticha, které mě zná dřív, než promluvím. Do tvého prostoru, který mě nese dřív, než se odevzdá. Nejvyšší, odlož ode mě hluk světa. Odlož ode mě napětí, neklid a tíhu, kterou už nemusím nést. Vrať mě do mého ticha, které je živé. Do ticha, ve kterém se nemusím ztrácet. Do ticha, ve kterém tě mohu znovu cítit. Dovol mi spočinout v tobě, bez strachu, bez boje, bez vnitřního tlaku. Ať se mé srdce stiší v tvém světle. Ať má mysl změkne v tvém pokoji. Ať mé tělo ví, že je v bezpečí. Ať má duše znovu pozná, že nikdy nebyla od tebe oddělená. Nejvyšší, vrať mě do přítomnosti, ve které jsi. Do dechu, ve kterém jsi. Do ticha, ve kterém jsi. Do bytí, ve kterém jsi. Ať se ve mně rozpustí vše, co není pravdivé. Ať ve mně zůstane jen to, co je čisté, měkké a skutečné. Nejvyšší, když se vracím k tobě, vracím se i k sobě. Když
se stiším v tobě, stišuje se i můj vnitřní svět. Když spočinu v tobě, mé bytí si vzpomíná na domov. Děkuji ti za ticho, které nese, za přítomnost, která léčí, za světlo, které nepřestává být. Jsem tady a ty jsi tady. Nadechni se do srdce a zůstaň v jeho klidu. Cítíš život, který tebou proudí. Cítíš, že jsi doma. Ticho zůstává. Srdce zůstává. Láska zůstává.